Jedinečná výstava nazvaná Bible včera, dnes a zítra byla k vidění v zasedací síni Frenštátské radnice. Putuje zhruba 6 let po celé České a Slovenské republice. Pořadatelem je spolek I4U a vlastně zavítala zhruba do 110 měst a obcí po celé České a Slovenské republice. K vidění tady byly desítky různých vydání a provedení Bible. Třeba i tato, která se vejde do dlaně a měří na délku necelých 3,5 cm. Nejstarším exponátem byla Melantrichova Bible z poloviny 16. století. A další z vystavených biblí vydrží bez poškození i několik let ve vodě. Která byla původně vyvíjena pro americkou armádu, takže je to tajná technologie. Přesně se neví, z čeho to je. K zajímavostem patřil přístroj, který přehrává zvukové kazety s namluveným textem pomocí kliky na ruční pohon. Anož by mi mnohem lépe bylo umříti, nežli abych do chválu mou vyprázdnil. Veškeré materiály pocházejí ze soukromých sbírek vlastně lidí z celé České a Slovenské republiky a i díky tomu je možný s tím cestovat. Máme tady materiály od severních, západních Čech až prakticky po východní Slovensko. A vystavena byla i tato Bible, kterou na cigaretové papírky přepisoval politický vězeň Alois Pernický z Nového Jičína ve věznici na Mírově. Součástí desetidenní výstavy byly také přednášky a výukové hodiny pro školy. My jsme ze základní školy Teršova ve Frenštátě pod Radhoštěm a přišli jsme v rámci výuky českého jazyka, protože právě teď probíráme Bibli ve škole. Putovní výstava byla ve Frenštátě pod Radhoštěm k vidění poprvé. Je zároveň základem pro budoucí muzeum, které má vzniknout v Moravskoslezském kraji a stát se jediným muzeem Bible na světě.